půjdeme si? Hej, do piče, to mě stálo za to ta kurva noc s váma, opravdu. Zvedej mě. Pojď sem, jde To mě... Ne. On si neblbný. Nejdem za ním, za tím pánem. Nej ho, on je rád, že má svoje. Už se ti dost je. Ne, jsi na ty slady, víš? On se mnou bude sedět a ještě si zdrhneme. Pojď sem. Pojď sem. Jdem za tím ožralom. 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 Běž za čou. Ty nechtěl. Ty zavolejte někoho. A ty jsi mě zabil. Protože já jsem s tím pila víno odpoledne. No, ale tě tak zřítilo. No.